Aladin Abu dělá opičiny. Jednou odpoledne se Džin Jasmína, Aladin, tygr rádža a opičák Abu vydali do města na trh. Abu byl ve zvlášť rozpustilé náladě a Aladin se na něho zlobil, protože mu ráno někam schovali jeho oblíbený fest. Prosím tě, Džine, dej na Abu a pozor, požádal Aladin svého kamaráda. Spolehni se, Aladine, usmál se Džin, pro tebe všechno. Jenže než se oba stihli rozkoukat, utekl jim Abu ke stánku s ovocem a snažil se žonglovat se třemi jablky a melounem najednou. Abu, nech toho, křikl na něj Aladin, ale bylo už později. Ovoce se stánku létalo na všechny strany. Prodavač měl pořádnou zlost, tolik škody nadával. Jin naštěstí všechno rychle napravil díky trošce magie. Abu už ale běžel k dalšímu stánku. No nazdar vrtěl hlavou Jin, tohle bude hodně náročný den. Zatímco Jasmína s Tigrem Ráďou nakupovali, Jin s Aladinem hledali Abua hledali u stánku, na stáncích i pod nimi, ale nikde ho nemohli najít. Až u stánku z banány Jin opičáka konečně uviděl Abu, otrhával banány z trsů, loupali a slupky házel za sebe. Ulička mezi stánky byla celá zaneřáděná. Nech toho Abu, okřikl ho Jin. Abu a hledali i rádža, ladin a jasmína, jenže jakmile vešli mezi stánky, uklouzli na slupkách, které se povalovaly všude kolem. Jej, oj, vr, vykřikli. Jin se snažil své kamarády zachytit, aby nespadli, ale uklouzl také, a všichni čtyři se zřítili na jednu hromadu. Abu se jim smál, ale Jinovi to nepřipadalo směšné, ani trošičku. Na tržišti už se začínalo smrákat a tak se kamarádi vrátili do paláce. Jin se protáhl a zívl. Celé odpoledne se honil za abuem mezi stánky a teď toužil po odpočinku ve své lampě. Dobrou noc Abu, rozloučil se s opičákem. Na shledanou ráno. Abu si ustval na nikém polštáři, zavřel oči, ale spát se mu ještě nechtělo. Raději by si hrál s džinem, takže přemýšleli, jak by ho probudil. Abu a nenapadlo nic lepšího, než vzít palici na gong a uhodit do lampy. Bong, ozvalo se. Džin vyletěl z lampy jako namydlený blesk. Dobré ráno, už je čas, mám pocit, jako kdybych usnul teprve před chvilkou. Vyhlédl z okna a viděl, že venku je pořád tma. Tak moment, já jsem vážně usnul teprve před chvilkou, proč nespím? Jin se otočil a uviděl Abu. A. Abu, na co máš tu palici? Opičák rozpačitě pokrčil rameny a usmál se. Teď není čas na hraní, vynadal mu Jin. Je hluboká noc, Jinové potřebují spát, aby zůstali krásní. Jak mám přes den vypadat úžasně, když se v noci nevyspím a teď lehnout a zhasnout? Abu přikývl. Tak dobrou noc. Popřál mu džin. Džin se zase schoval do lampy, ale Abuovi se pořád ještě nechtělo spát. Místo toho zkoušel probudit Aladina, ale ten dávno tvrdě spal. Pak Abu zkoušel budit Jasmínu, ale to si dal. Jasmínin ochránce tigra Ráča se na něj obořil a zahnal ho pryč. Abu s Ráčou přitom stropili takový rámus, že všechny probudili. Jin vzdychl a vysoukal se z lampy. Abu utíkal před ráčou a přitom převrhl mosažný květináč. Bum! Pak Abu vylezl na zrcadlo a dělal v něm na sebe opičky. Jenže přitom schodil zrcadlo se zdi. Třísk! Pak Abu zazvonil na zvonek Cyrilink. Jin ho chytil a vytrhl mu zvonek z ruky. Abu! okřikl ho. Kvůli tobě jsme všichni z hůru koukejíc spát. Abu svěsil hlavu a uložil se ke spánku. Druhý den ráno v paláci všichni ospali, zívali. Džin byl tak unavený, že si pletl kouzla. Jasmíně místo kytičky vyčaroval mrkvičku a Aladinovi místo lžíce vidličku. Odpoledne už byl Džin hrozně ospalý, posadil se s kamarády na zahradě u Kašny a zavřel oči. Aladin vedle něj zívl. Džina napadlo, že by si mohl na chvilku zdřímnout, když tam žbluňk. Abu skočil do kašny a všechny pocákal vodou. Nadšeně přitom brebentil a přemlouval ostatní, aby si s ním šli hrát. Žena s Aladinem si vyměnili pohledy a usmáli se na sebe. Vlastně proč ne, řekl Aladin. Třeba se Abu unaví a v noci nás nechá spát. Džin s ním vřele souhlasil, pocákal Abu a vodou a opičák ho na oplátku také pocákal. Pak se keře přidali i Aladin, Jasmína a rádža. Večer byl Abu nezvíkla tichý, když se na něj Aladin, Jasmína a Džin zašli podívat, ležel na pohodlném polštáři a spal. Myslím, že všechny ty opičiny nakonec Abu a utahali. Zasmál se Jin a přikryl Abu a Dekou. A já půjdu taky spát. Dobrou noc, jasmíno. Dobrou noc, Aladine. A tobě taky dobrou noc, náš milý opičáku Abu. A tohle je konec dnešní pohádky.